Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého Let's Play F1 2016 kariérního módu Zamanor Racing. No a konečně jsme dorazili až do samotného finiše. Nacházíme se před poslední velkou cenou sezóny, před poslední velkou cenou mé první sezóny ve Formuli 1, jakožto jezdce Manoru. A bude to velká cena Abu Dhabi na okruhu Yas Marina. Vrhneme se rovnou na to. Myslím si, že 7. průběžné místo, ještě tam je šance, aby se toho změnilo. A to jak k lepšímu, tak k horšímu. Takže samozřejmě se pokusím udělat vše pro to, aby to bylo k lepšímu. Nebo minimálně, abych neklesl níže. Za mnou je o pár bodíků můj rival. Max Verstappen, můj současný rival. Pojďme tedy na to. 7. místo je krásné. Já mám takový pocit, že bychom... Ale počkám se spekulacemi. Vteřinku. Protože moje paměť je chabá, tak abych nekecal. Ne. Já jsem měl takový divný pocit, protože mi samozřejmě většinou paměť klame, že jsem zahájil upgrade motoru, což jsem neudělal, zdá se, z nějakého důvodu, ačkoliv jsem měl pocit, že jsem ten upgrade zapínal. Ne, já jsem vlastně říkal, že pošetřím ty body na novou sezonu. A zrovna tady by se ten upgrade motoru hodil, protože tady je neskutečně dlouhá rovinka, kde by podle mě jakoby to vylepšení motoru přišlo vhod. Ale budeme si s tím muset poradit i bez toho upgradeu. Jak vidíte, máme na tento závod ultra softy, super softy a softy, což není úplně kombinace, kterou miluji, ale nevadí. Jak vidíte, rivalitu proti Verstappenovi vedu. A to poměrně se slušným náskokem, takže uvidíme, jak budeme pokračovat a vrhneme se tedy na první trénink. The sun is out and the temperature is rising. Welcome to this afternoon's practice session here in Abu Dhabi. Samozřejmě, já to občas nedělám, nebo takto. Já přemýšlím předtím, než řídím, ale potom při řízení občas nepřemýšlím a mám takové menší výpadky, jak všichni dobře víte. Občas udělám nějakou tu chybičku z nepozornosti, no klasický Molda, však už mě znáte. No, teď tady bude menší střih, jako vždy, a uvidíme se po trénincích. Tak dámy a pánové, jsme zpět na konci třetího tréninku. Jak vidíte nahoře, brutální teplo. 31 stupňů a 38 stupňů teplota trati. Mám takový pocit, že konečně se dočkáme víkendu bez deště. Tady opravdu snad pršet nebude, ale člověk nikdy neví. Jak vidíte, tréninky se nepovedly úplně nejlépe. A to proto, protože v podstatě skoro závod od závodu, teďka v poslední době ta hra na mě klade v tom tréninku úplně nereálné cíle, co se týče té kvalifikační rychlosti. Management pneumatik nekomentuju už dlouho, ale ta kvalifikační rychlost těch tréninkích začala být v posledních závodech úplně neuvěřitelná. Ty časy, které prostě po mně hra chce, to je naprostý masakr. Povedlo se mi alespoň po x kolech zajet ten zelený cíl, ne ten fialový. Dříve prostě pro mě, když jsem měl horší formuly, nebyl absolutní problém to zajet na fialovou, na perfektní, s prstem v nosu pomalu. A teďka, když mám takto vylepšenou formuli, tak absolutně nezvládám plnit ty cíle týmu. Takže jakoby člověk se cítí, jak kdyby postupoval vzad. Jak kdyby člověk nepostupoval kupředu, ale postupoval zpět. Jakoby já vylepšuji tu formuli, ale místo, aby mi to pomáhalo, tak mi to přitěžuje pouze. Ono na druhou stranu je to dobrá věc v podstatě, protože to způsobí to, že nebudete ty body sbírat takovým tempem, čili se to jakoby stíží, to vylepšování těch lepších upgradeů a to myslím zas na druhou stranu, že dává smysl a asi by to takto mělo být. Na čase se ani nedívám, každopádně máme tedy konec třetího tréninku. Celkové 10. místo, tak to není špatné, jak říkám, jakoby co se týče času zajetého, to nebylo tak špatné, ale pro cíl týmu ten můj čas nebyl dostatečný. Takže s časem jsem spokojený, ačkoliv s ním není spokojený můj tým, tak já ano. 43.2 má Hamilton na jakoby prvním místě, což je ještě pořádný kus od nás. Ale co se dá dělat?
Pojďme se tady vrhnout na Kvaldu. Uvidíme, jak to dopadne. Hi, how are you? I'm just passing on your qualifying goals for this weekend. Ta střecha té budovy, to je neuvěřitelná, ta osvětlená, prosklená šílenost. Kvalifikace 7 a výše. vůbec to nepřehánějí. Tak to bude asi trochu nadlidský úkol, kvalifikovat se 7 a výše. Pojďme tedy do první části kvalifikace. A určitě suchá. Mohl bych to risknout, mohl bych to testnout, mohl bych zkusit dát tvrdší sadu do té první části kvalifikace, jestli se to povede. Zajet nějaký čas, který by mi zaručoval postup do druhé části, ať ušetřím jednu sadu. Tak pojďme na to. Blablabla, nekecej. Jedem. Tři troše štěstí, by se to mohlo vydařit. Tahle trať není vůbec špatná. Z začátku se mi zdala celkem pohodová, ale je tady několik úseků, které mi pijou krev. Téměř doslova. K jednomu se už blížíme, a to je ten závěrečný sektor. Tady už teď myslím to bude... Ano, tady tohle je nepříjemná zatáčka, ono se to tak možná na první a tady tohle, hnus. To je prostě tak podivně zkonstruovaná ta zatáčka, je tam tolik takových různých obrubníků a čar a všeho možného, že prostě strašně těžko se mi do ní zatáčí, a tady tahle první zatáčka je taky nepříjemná, vůbec ji nemám rád. Tady máme zase takový rychlý, plynulý úsek, který navazuje na tuhle pomalou šikanu. Tady bude hodně pomalá vracečka a strašně dlouhá rovinka, kde by se samozřejmě hodil ten upgrade motoru, o kterém jsem se zmiňoval na začátku videa. Tam někdo ztratil kousek křídla, podle mě. A jestli se opravdu velké rychlosti musí brzdit dost zásadním způsobem do téhle pomalé šikany. Opět vám tam stojí v cestě obrubník. Druhá DR zóna před tribunou. Dvěma tribunami. Tady vidíte to osvětlení po pravé straně té budovy, to je jakoby opravdu celkem unikátní záležitost. To je třeba říct. A OK. Tak tady se jakoby nedá najet na ten obrubník, nebo dá se najet na obrubník, ale nesmíte to přehnat, jako já jsem to udělal já. Takže tady potřeba mnohem více brzdit. Což už bych mohl vědět za těch x kol, které jsem najel v tréninku. Ale přesto mi to občas udělá problém. A tady můj neoblíbený třetí závěrečný úsek. Podívejte se na tu zatáčku, to je prostě masakr. To je úplně uděláno tak, aby to člověka mátlo. To mi nepomůže, abych potřeboval být s tím časem tak ještě tak o pár desetinek výše. Tohle mi k tomu asi nedopomůže, ačkoliv teda... Tady jsem měl zbytečně moc na vnitřek asi. A ten čas tím okamžitě utrpěl. 60 to už se asi nedá stáhnout do konce kola. Ale alespoň si to vyzkouším, uvidíme. Kde se tady dá čas stáhnout, kde se tady nedá čas stáhnout. Tady se určitě čas stáhnout nedá, tak to určitě ne. Tady se dá získat, ale musíte najít opravdu perfektní skulinku na to, kdy zabrzdit. A nedotýkat se těch posraných obrubníků. To je můj největší nepřítel v celé hře. To není Verstappen. To není Massa. To není Wehrlein. Obrubníky. To je největší nepřítel.
Aha. A už jsem bez benzínu. Jsem bez benzínu a mám sekundu ztrátu. Ano, tutoriály. Přesně to jsem chtěl kliknout. Samozřejmě. No. Myslím si, že ten čas bude tak na poslední, předposlední místo. Posuneme čas a podle toho, jaké časy budou zajíždět ostatní, se podívám, jestli... Op, už jsem 15. Minimálně 2-3 jezdci mě ještě přeskočí, je tam masa, takže v další části bych se nedostal. Ale je tam podle mě... Musím to risknout. Musím si vylepšit ten čas na těch supersoftech, abych pošetřil ultrasofty do další části, kde je budu potřebovat. Protože tady podle mě stačí tak 0,2 získat, možná 3. A dostanu se do další části kvalifikace i na této sadě. A to si myslím, že se dá udělat, když se vyhnu některým chybám, jako najíždění na obrubníky a podobně. No myslím, že beru zpět. Z prvních kol se mi ta trať zdala jakože jednoduchá, ale beru zpět a myslím si, že je alespoň pro mě obtížná. Tak, pojďme zkusit ten čas vylepšit. Ano, tohle je zatáčka, která mi dělá extrémní problémy. A tahle zatáčka je průser, pokud nemáte ultrasofty. Ta zatáčka je totální průser, pokud nemáte ultrasofty. Tam do ní jen tak nezatočíte, pokud neuberete prostě tohle je šílenost, tahle trať, šílenost. Je pravda, že jsem celkem dost nemocný, ale myslím si, že to neovlivňuje nijak ten můj výkon. Takže to by byla jenom chabá výmluva, pokud by to svaloval. To už mám po dvou zatáčkách půl sekundy ztrátu, to si děláte prdel, to není možné, snad ani. Zkusil jsem teďka opačnou strategii, nenajet si tak na vnitřek. Půl sekundy ztráta. Uvidíme, jestli se s tím bude dát něco dělat. Pokud neudělám ty dvě chyby, které jsem dělal doposud, tak bych to mohl skrouhnout. A tady je první úsek, který se dá projet lépe, než když jsem to dělal doposud. Ano, povedlo se, jak vidíte, ten čas. Ta delta mi plesla na 0,2 a ještě tam je šance na opravu. A to je v té další šikaně. Podle mě. Ano, povedlo se, ale stále nejsem v mínusu. Teď už jsem v mínusu, ale ne na dlouho. Asi bych si měl vysrat na ten čas a nesledovat čas a sledovat trať. Tady tenhle úsek se nedá snad zajet dobře. Nebo takhle, nedá se zajet tak, abyste ukrouhli ten čas, ale... Přece jen vylepšení, ale jak vidíte, nedostatečné vylepšení. Čili kvalifikace se nepovedla. Risknul jsem to, ale nepovedlo se. Risk je někdy zisk. Chtěl jsem ušetřit ultrasofty. A taky jsem je ušetřil, protože jsem se nedostal do druhé části kvalifikace. O to zajímavější by ten závod měl být, o to více předjíždění bychom měli vidět v závodu. Pascal samozřejmě výrazně zkrátí ten náskok. A razem z poměrně jasného vítězství už to bude pravděpodobně remíza zase, jako vždy. Tým je samozřejmě na mě naštvaný, jak jinak. Vy jste samozřejmě na mě naštvaní, jak jinak. Ale už jsem si na to zvykl. 10. místo a výše, no vzhledem k tomu, ze kterého místa kvalifikace jsem se, do kterého
co to melu. Vzhledem k tomu, na jaké místě jsem se kvalifikoval, to bude asi trošku obtížné, ale pokusíme se. Tak. Samozřejmě krásné počasí, tady to ani jinak být snad nemůže. Vzhledem k tomu, že mám teplotu, tím pádem je mi velké vedro a vidím tady tu krásnou vodu, tak mě to láká k tomu si tam skočit. Co bych za to dal si tam tak zaplavat? Tady máme drobné informace k té trati. 21 zatáček, VDR zóny, jak jinak. 5,55 km délka trati a maximální rychlost 338. Rekord okruhu Vettel v roce 2009. 1,40, no, k tomu se ani nepřiblížíme. Pojďme se tady vrhnout na závod. Nenechme se rozptylovat tím, kdo zajel pole position, kdo byl přede mnou. Pojďme se soustředit na závod. Začínáme na ultrasoftech zhruba kolem 5. 6. kola, přezout na supersofty. Softy vůbec nepoužijeme. Dobrá. Dámy a pánové, poslední velká cena této sezóny. Červená světla zhasla a závod byl odstartován. Odpich byl slušný. Pascal 10. místo, to je také super. A pojďme se nerozbít. Žlutá vlajka vlaje, tam došlo k nějaké havárii, ale už byl problém vyřešen. Zdá se. Virtuální safety car, OK. Tak uvidíme, jak dlouho zůstane. Asi se to nepovedlo tak rychle odstranit ty trosky nebo problémy z té kolize. Snížím směs paliva. Jsme pořádně zaštosovaní teď za sebou. Tak dámy a pánové, tady se podíváme v prostřihu na start velké ceny Abu Dhabi. Super kamera. Ten jeřáb vzadu to trošku kazí, ale jinak nevadí. Závod byl odstartován. Několik jezdců se pokouší dostat na vnitřek, včetně mě. Tady se, dámy a pánové, můžete podívat na ten kontakt, který zapříčinil vyjetí safety caru. Tady bok po boku jela Force India s jedním z McLarenů. Došlo tam k mírnému kontaktu, málem jsem to odnesl i já, protože mě málem sestřelil. Jak vidíte, tam skončil ve zdi a díky tomu za malý okamžik byla zahájena fáze virtuálního safety caru. No, dámy a pánové, vracíme se zpět do živého vysílání. Přede mnou Force India, za mnou Force India. A šetříme palivo krásně, no tak to mám radost. Držet se co nejblíže, ale zároveň dávat pozor, aby nedošlo k žádné kolizi. Pascal stále se drží na 10. příčce. Virtuální safety car končí a teď musím odhadnout ten správný okamžik, který nastal právě teď. Tak tady bude využit můj první. Můj první flashback, který mám na tento závod. Protože tohle se jaksi nepovedlo. Čili dva flashbacky zbývají. Já můžu dát bohatou směs paliva. Nemůžu, já musím dát bohatou směs paliva, aby mi neunikli. A vidíme před sebou našeho rivala Maxe Verstappena. A také Lewise Hamiltona. A i tady na té trati jezdí celkem dobře, takže zvědavě, jestli budu schopen s nima držet krok i s tou bohatou směsí paliva, protože něco mi říká, že asi ne, jak vidíte, ujíždějí mi. Ale pokusím se zabojovat. Alespoň toho Verstappena bych chtěl dojet a předjet. Zvládnu to vytočit.
útok se sice zdařil, nikoli nájezd do další zatáčky, který díky tomu utrpěl, ale jsem před Hamiltonem a za Verstappenem. DRS ještě není k dispozici, ale i přesto myslím, že využiju toho aerodynamického pytle a brzdím trochu pozdě. Ale dupnul jsem na to a povedlo se to vytočit. Teď jsem se málem obrátil na střechu, což je obecně dost těžké s formulí, ale málem jsem to zvládl. Což způsobilo, že mi Bottas dost značně ujel, ale já myslím, že bych ho měl ještě dotáhnout, pokud budou soupeřit s Rosbergem a tak dále. Ricciardo tam je také. Bottas samozřejmě, jak by smet. Vypadá to, že obě Ferrari jsou vepředu. Ten třetí úsek tady umělá inteligence zvládá úplně bezchybně. Tady mi ujíždějí prostě s zázračným tempem. Kdežto já tady s tím bojuju. Tady už nám první jezdci zajíždějí do boxu. Jak jsem říkal, ten třetí úsek je pro mě nezvládatelný. Máme povolené DRS-ko. Co kdybych Verstappena sestřelil? To by nebylo vůbec špatné, co se týče té rivality, průběhu té rivality. Pokud bych za to samozřejmě nebyl penalizován, nějak jako, že v rámci pravidel ho sestřelit. By nebylo špatné. Ale ne, to samozřejmě si dělám srandu. Neříkám, že k tomu nemůže dojít, ale ne úmyslně. Pojďme použít DRS-ko. A myslím, že Verstappen padne bez problému. Dokonce se ani nějak divoce nebránil, jak jeho zvykem ve skutečné formuli. Jakou? Ne! To jsou hovada. Vy máte potvrdit nebo nepotvrdit tu změnu té strategie tím, že zmáčknete jednu z těch dvou voleb. Já jsem nezmáčkl nic a jo, potvrzuje bez změnu. Do prdele, no tak seru na vás, tak si tam čekejte v těch boxech, jak dlouho budete chtít, já tam prostě nezajedu. Bohužel s tím teď už nic neudělám. Asi jsem měl použít flashback, abych ty změny dal zpět, protože zase jsem zapomněl. Tady jsou totiž dva strašně podobné úseky. A do jednoho jedete naplno. Taková dvojzatáčka pravá, kde jedete naplno. A pak je tam o kousek dále ta stejná v podstatě druhá, ale tam musíte brzdit a dost brutálně, protože je to mnohem ostřejší. A já vždycky zapomenu prostě, která je která. Prostě neuvědomím si to v té chvíli a nezabrzdím včas. Tady máme menší skokanský úsek. Verstappen. Pro mě je cíl závodu Verstappen. Nikoli skončit pátý, šestý, sedmý, nevím který. Pro mě je cíl závodu Verstappen. Buď nesmí dokončit, anebo ho musím předjet. Wow, podívejte se na minimapu vlevo dole, jak brutální náskok mají ti jezdci vepředu. Tady se bojuje. Což je problém. Pascal. Wow, ten tam bojuje kousek za námi. Pojďme využít DRS-ka a na brzdy předjet oba dva chlapce. OK, ne. Verstappen si tam dobře nabrzdil, zabrzdil. Dámy a pánové, tady se podíváme na jeden z zajímavých okamžiků tohoto závodu. Druhá DRS zóna a jedním vrzem se mi povede dostat jak přes Red Bull, tak přes Mercedes. Tady vidíte, v tom nájezdu jsem na vnitřku. Ještě nejsem před oba vozy, ale mám tu vnitřní stopu. Dostávám se i před Red Bull a tu pozici už si pohlídám i ve výjezdu. A tím pádem dvě mouchy jednou ranou. No a my se teď zase vracíme zpět do živého vysílání.
Takže teď jsme zase v tom třetím úseku, kde umělá inteligence jede mnohem lépe než já, takže... Tady mě to asi zase vrátí, chlapci. Tohle jsou všechno zatáčky, kde... Nemáte moc prostoru na nějaké různé druhy projetí té zatáčky. Vy tam máte v podstatě jednu perfektní volbu, které se musíte držet, a když zabrzdíte o milisekundu později nebo dříve, tak jste v prdeli. Tady nevím vůbec, kdy mám brzdit, jak mám brzdit, protože ta trať je tak divně... ta zatáčka je tak divně postavená, že jsem bezrádný. Vypadá to, že asi možná nakonec se ta změna strategie nepotvrdila, protože teprve teď se otevřelo pit window, což by souhlasilo s tou závodní strategií, kterou mi hlásili před závodem. Nerad jezdím sám v závodě, když nikoho před sebou nemám, to nemám vůbec rád. Přede mnou Nico Rosberg, samozřejmě posunul jsem se na čtvrtou příčku, ale to jenom díky tomu, že několik jezdců před námi zajelo do boxu. Verstappen je ale za mnou a tak to musí zůstat. 9 kol zbývá do cíle. Yes. Nedotkl jsem se obrubníku. Slavím. Verstappen se mě bohužel drží jako klíště. No, asi ještě v tomto kole nezajedu do boxu. Podívám se, jak jsou na tom moje pneu. No, nejsou na tom dobře. Ale nejsou na tom taky úplně špatně. Mohlo by to být horší. Etihad. Není náhodou Etihad i sponzor Manchesteru City? Já mám pocit, že ano. Bude asi hodně velká společnost, korporace, či co je to. Verstappen zajel do boxu a teď budu muset zajet co nejrychlejší kolo. Aha, a vedu dokonce. Nenadlouho, ale vedu. Tak si to užiju aspoň. Moc na vnitřek, budu mít špatný výjezd. To znamená, že špatnou rychlost na té rovince. Jo, jistě. No dobře, už to přepnu radši. Tak to mi netrvalo dlouho, ta radost toho, že jsem se nedotkl těch obrubníků. Tady jsem orazítkoval oba dva. Krása. V tomto kole už zajedu do boxu. Déle už to hrotit nebudu. Neboj se. Neměj žádné obavy. Jestli budeme penalizováni, tak určitě ne za porušení rychlosti v boxe. Tam to vidím spíš na něco jako zkrácení tratě a podobně. Wow, tuhle zatáčku jsem taky asi teď úplně poprvé projel dobře. Nezapomenout, tady je ten pomalý sektor, nikoli ten rychlý. A tady, ty vole, boxy, ty vole. Tak to bylo těsné, já jsem úplně zapomněl. Tak tolik asi k tomu udržet za sebou Verstappena. Tady jsem tak zase půl sekundu ztratil. Za mnou je McLaren. Přede mnou Haas, takže mě nepustí? Jo, pustili mě. Verstappen. A Verstappen už je přede mnou. A to asi o pořádný kus přede mnou. Wow, no klesl jsem tam pořádí hodně. To se mi vůbec nepovedlo, ta zastávka v boxech. No, tak budeme mít co dělat do konce závodu. Perez, otázka, jestli mám čerstvé pneu nebo ne.
nebudeme se s tím vůbec spárat. Hülkenberg na ultrasoftech před námi. No. Jako sice jsem udělal chybičku, OK, ale že bych jakoby udělal takovou chybu, aby byl Verstappen o, já nevím, 10-15 sekund přede mnou, to moc nechápu. Během jednoho kola, aby získal na mě 15 sekund, to se mi vůbec nezdá. Přitom jsem udělal v podstatě jenom jednu takovou menší chybu v tom nájezdu do těch boxů. Ano, jakoby ne, že bych projel to kolo nějak super rychle, jo, ale nemohlo to udělat, já nevím, takový obrovský rozdíl. To se mi vůbec nezdá teda. Pojď, Niko. On ještě pojede do boxu, podle mě. A Pascal Wehrlein je také v boxech. A závod vede Räikkönen. Měl bych se od nich naučit, jak tu zatáčku projíždět. Zase jsem v obložení Force India. Zdá se mi to, nebo jsem viděl Red Bull vepředu. To by mohl být Verstappen. To by mohl být on. DRS aktivováno. A jde se na věc. Doleva, doprava, doleva, doprava, doleva. Protože ta trať se bude teďka stáčet doleva. Chtěl jsem co nejpozději na ty brzdy. A jak vidíte, dopadlo to katastrofálně. A je to skutečně Verstappen, kdo je přede mnou, no. Tak teď budu muset prostě udělat vše pro to, aby ho dojel. Protože tam jsou oba Red Bulli snad. Že spolu bojují, což by mi mohlo pomoci. Pokud spolu budou bojovat nějak drastičtějším způsobem a více se zpomalovat, mohl bych je dohnat. Kimi stále vede velkou cenu Abu Dhabi. Jsem nestíhal sledovat ten rozestup, jaký jsem měl, takže nevím, jestli jsem je dohnal nebo ne. Mám 11 sekund náskok před Pascalem. On vždycky dobře začne a potom se začne propadat neznámo kam a skončí někde u hlouby pole. Což mě mrzí, ale nedá se nic dělat. Pokud by se mi povedlo dostat pod sekundu, no budu muset dát bohatostně z paliva. Protože na co mi bude bohatostně z paliva na konci závodu, tam budu někde kroužit sám. A nebudu mít koho předjet. Takže potřebuji bohatostně z paliva teď a potřebuji je dohnat. No, není to Verstappen, ale lepší něco než nic. Je to taky Bík. OK. Jsem se soustředil na něj, na jeho stopu. A abych ho předjel, abych do něj třeba nenarazil a on mi zajede do boxu. A já jsem se na to nechal nachytat. OK, tak tady bychom měli druhý flashback tohoto závodu. Teď měnit strategii, tři kola před cílem, to je vtípek, nebo to myslíte vážně, hoši? To je jako, že mám ještě do boxu, jo, byste chtěli. Sorry, nevím, kdo tuhle strategii vymýšlel a kdo to vůbec navrhuje teď. My právě do těch sluchátek, ale ten asi navýšení platu nedostane. Paliva mám ještě dost.
Nestresuj, chlape. Sedmé místo průběžné. Nebýt toho Verstappena přede mnou, tak bych byl spokojen a bylo by to fajn. Ale bohužel Verstappen je přede mnou. Pokud se mu nepovede nějak posunout kupředu, tak by to mělo být málo na to, aby mě přeskočil v celkovém pořadí. Nicméně mě asi přeskočí, co se týče té rivality. Wow! My nás asi nedělali srandu s tou výměnou pneumatik, hoši v týmu. Když vidíte, jak otřesně jedu, tak asi zrekli, ty vole, možná mu ty pneumatiky už vůbec nedrží, bude na čase vyměnit. Ale ne, není to až tolik pneumatikami, jako mým výkonem nedostatečným. No myslím, že Abu Dhabi se zařadí mezi mé velice, velice neoblíbené tratě. No dámy a pánové, tohle budou ještě hodně kruté dvě kola. Za mnou je smečka jezdců a už se díky DRSka dostávají přede mě. Já musím doleva, chtěl jsem doleva, nemůžu doleva. Ale přesto to zkusím, ještě tam se nadspat. Oh! Tady se nám taky někdo snažil nadspat. A ten někdo je Checo Perez. Wow. Druhá DRS zóna, další útok z obou stran opět, teď do mě dokonce tlačí, já jsem nemohl vůbec, jsem byl jakoby tak jakoby uzamknutý, co se týče té stopy, jsem nemohl vůbec ani o milimetr se pohnout. Doufám, že se tím poškodil nos, tím nárazem. Dámy a pánové, tady se podíváme na další ze zajímavých okamžiků. Jak vidíte, za mnou jedna z Force India snaží se za každou cenu dostat přede mě a stejně tak i Haas a další z McLarenu. Tady je DRS zóna, všichni za mnou mají DRSko, takže z toho okamžitě se snažili využít. Já tady teďka byl jsem předjet, ne úplně všemi, ale téměř všemi. Teď jsem tady trošku agresivně se tam snažil dostat, naštěstí Jenson Button si toho včas všiml a uhnul. Nicméně se tady v té skrumáži pokusím dostat doprava a vrátit jim ten útok. A jak vidíte, to se také daří, alespoň částečně, tady to bylo hodně těsné, byli jsme tam oba dva, ale povede se mi tu pozici udržet. Kde je Pascal? Pascal ten je někde hluboko v poli, jestli se dívám dobře. Naštěstí mám ještě třetí flashback k dispozici. Takže ho využiji. Ale kde? To je otázka. Tady je trošku problém. Asi při tom výjezdu. To je nejbezpečnější místo. Vyjedete velice pomalu. Oni chtějí měnit strategii kolo před cílem. To jsou frajeři. To jsou frajeři, vážně. V posledním kole do boxu, to už je velice zajímavé. Leda, že by věděli něco, co nevím já, třeba jako, že mi exploduje pneumatika a celkem drasticky jsou zničené. Dobrá, tak budu rád, když dojedu do cíle, asi ne. 72, to by nemělo snad dojít k nějakému poškození. Ale člověk nikdy neví, takže bych měl být asi opatrný. No já myslím, že uzavřít sezónu s sedmým místem není vůbec špatné. Jsou to další krásné bodíky, ačkoliv jsme se namasali v několika posledních závodech lepšími výsledky, tak si myslím, že sedmé místo je taky super. Pokud je to prostě na bodech, tak v té první sezóně si myslím, že jakékoliv pozice na bodech je úspěch. Ten závod sám o sobě nebyl vůbec dobrý, vůbec se mi nedařilo. Nejenom, že se nedařilo mně, ale obecně byl takový
nudný, bez nějakých zajímavějších situací, což třeba po předešlém závodu, který byl naopak napakovaný šílenostmi a úžasnými předjížděními a zajímavými zvraty, tak tohle asi nebylo úplně super podívaná. Ale bohužel i takové závody občas bývají v reálné formuli, v podstatě závod co závod. Teď bych se ale už měl soustředit na to, co se děje na trati a nekecat příliš. Vítězem závodu se stal Kimi. Ten v podstatě se držel ve vedení celý závod. Já myslím, že se pokusí zaútočit. Tady ještě nemůžou a tady. Hledám, že by měli lepší výjezd. Ne, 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 nepovedlo se jim to. Udrželi jsme sedmou pozici. Není to špatné. Vzhledem k tomu, že jsem startoval ze 17. místa, tak sedmé místo. A jak vidíte, tady je vítěz. Vítěz šampionátu. Lewis Hamilton vyhrál tuto sezónu. Směřovalo to k tomu, ale bylo to tam v průběhu celé sezóny hodně, hodně vyrovnané mezi Mercedesy a Ferrari. Ke konci už to Lewis začínal pomalu dostávat do svých rukou pod kontrolu. Já myslím, že i Kimi musí být spokojený, protože tu sezonu zajel velice dobře. Já jsem zvědav, kde se umístí v celkovém pořadí. Bude záležet, jak dopadli Rosberg s Vettelem. Tak Rosberg na pódiu také. A ještě je tam doprovodil Felipe Massa. Já jsem se tentokrát na pódium nepodíval. Nevadí, nevadí. Dámy a pánové, je to tady. První sezóna mé kariéry je u konce. Já myslím, že jsme zažili spoustu zajímavých okamžiků. Zažili jsme spoustu vzestupů a pádů. 6 bodů za 7. místo. Vettel 4. Pascal nakonec 15. místo. No jak jsem říkal, ta sezona měla spoustu vzestupů, spoustu pádů. Byly závody, které byly zajímavé, napínavé, byly závody nudnější, byly závody, kdy jsem podával super výkony, kdy jsem nedělal chyby nebo minimum chyb, byly závody, kdy jsem naopak chyboval a to dost extrémním způsobem, čili opravdu jsme zažili úplně vše. Povedlo se dokonce i v první sezóně dostat se na pódium a nejenom to, dokonce se povedlo i vyhrát velkou cenu, v což jsem ani nedoufal. Takže za to jsem velice rád. No a teď se pojďme mrknout na celkové pořadí. Sedmé místo. Yes! Povedlo se nám udržet za sebou Maxe Verstappena a i Felipe Massu, který byl naším prvním rivalem, když nepočítám Pascala Wehrlein, který byl krátce také rival. Nakonec se teda Mercedesy a Ferrari seřadili pěkně za sebou, čili první místo a vítězem šampionátu Lewis Hamilton 312 body a o pouhé 4 bodíky za ním Nico Rosberg. Potom už menší propast, na třetím místě Sebastian Vettel, čtvrtý Kimi Räikkönen. Hamilton nedal v tom závodě úplně dobře. Takže nakonec to bylo o pouhé 4 bodíky, ještě to mohlo být hodně, hodně těsnější. Potom tady na pátém místě Daniel Ricciardo s Red Bullem 157 bodů. Valtteri Bottas poměrně výrazně víc bodů než jeho týmový kolega Felipe Massa na devátém místě. No a poté na sedmém místě Zaman Racing, 142 bodů celkem v první sezóně, nádhera, v to jsem ani nedoufal. Skvělý výsledek. Za mnou tedy Max Verstappen, potom Felipe Massa, Jenson Button, lepší z dvou McLarenů, Daniel Kvyat, Carlos Sainz, dva Toro Rosso u sebe, 34-32 bodů. Potom tedy Romain Grosjean, 31 bodů, z nich 25 získal díky chybě hry, která ho katapultovala v Kanadě, tuším, z 9. nebo z 10. místa na první, nesmyslně.
Pascal nakonec zakončil sezónu na 16. místě se 17 bodíky. Já myslím, že to je trošku zklamání, vzhledem k tomu, jak dobře se nám povedlo vyvíjet ten vůz a jak dobře se nám vedlo získávat ty upgradey, takže Pascal podle mě za očekáváním zůstal. A potom je tu ještě Esteban Gutierrez, no a startovní pole celkového pořadí uzavírá Kevin Magnussen, Felipe Nasr, Marcus Ericsson a Julian Palmer, tedy oba Renaulty, oba Saubry. Jediní dva jezdci, kteří dokončili sezónu bez ani jednoho jediného získaného bodíku, jsou tedy Marcus Ericsson na Saubru a Julian Palmer na Renaultu. Všem zbývajícím jezdcům se povedlo alespoň jeden ten bodík získat. My tady pokračujeme, uvidíme, co mě čeká a nemine. Nějaké to šampaňské, nějaká ta oslava. Ten závod si to asi nezaslouží. Ale pojďme zapomenout na ten poslední závod a pojďme myslet na to, jak probíhala celá sezóna, jak úspěšně ta sezóna skončila. A myslím si, že super. 1348 bodíků plus tedy bonusy. 1411. Rivalita. Jeden jediný bodík mi chyběl. A to je to celkové pořadí. Pokud bych skončil před Verstappenem, měl bych bodík navíc. Měl bych 30 a zvítězil bych v té rivalitě. Nevím, jestli bude pokračovat do další sezóny. Nevím, jestli zůstane v tomto bodovém stavu, nebo jestli bude vynulována. To zjistíme. Tady jsem si trošku napravil reputaci u týmu, kariérní skóre. Konec sezony. Drahý Petře, s radostí oznamujeme, že vaše výkony nebo váš výkon byl nad naše očekávání a skončil si na 7. místě v poháru jakoby jezdců. Ty a tvůj kolega Pascal Wehrlein jste také jakoby nashromáždili dostatek bodů, aby nás to posadilo na 5. místo v poháru konstruktérů. Těšíme se na ještě další progres dále v příští sezóně. Teď si užij odpočinku, zasloužil si s tou Manor Racing MRT. Děkuji. Já myslím, že to bylo opravdu velice dobré. Hi. Ahoj. It's good news. You certainly seem to be attracting some attention. These papers arrived on my desk this morning. How do you feel about new surroundings? No, nevím, nech mě se podívat, pročíst si to a potom ti řeknu. Změna týmu. Vaše skvělé výkony na i mimo trať jakoby nashromáždili jakoby zájem jiných týmů. Podívejte se na tyto nabídky a jestli vás některá zaujme. Dobrá, čili můžu zůstat u Manoru jako první jezd, jako jednička týmu, nebo tu mám nabídky od Force India jako dvojka týmová, Toro Rosa nebo McLarenu. Dámy a pánové, já myslím, že asi nebude pro nikoho překvapením mé rozhodnutí, ani to nebudu nějak zbytečně prodlužovat. Já už jsem se o tom zmiňoval několikrát, ať už přímo během komentování nebo i v komentářích pod videí, že chci ještě minimálně na druhou sezónu zůstat u Manoru. Já myslím, že se nám povedlo vybudovat skvělý tým, během té sezóny jsme udělali skvělý progres a podle mě přestoupit teď do jiného týmu by nejenom byla taková drobná zrada, ale bylo by to podle mě krok zpět, protože já si myslím, že jsme teďka v lepší pozici než všechny ty tři zbývající týmy, od kterých mám nabídku. Navíc bych byl jenom dvojka. Čili já zůstanu u Manoru, zůstanu jim věrný, pokusím se ten tým ještě vylepšit, pokusím se ho dostat co nejvýše to bude možné a já věřím, že společně s Pascalem v té druhé sezóně budeme schopni nějakých velmi zajímavých výsledků a velmi dobrých výkonů. Alespoň v to doufám a držte palce. Čili já zůstávám u Manoru. Tak, hodí tam ještě podpis. Doufám, že si vydělám víc peněz. To je všechno? Co mi řekneš k tomu? No teda. No dámy a pánové, to bude tedy vše pro tuto sezónu. Já se s vámi loučím.
Děkuji vám všem mnohokrát za pozornost. Děkuji vám všem za tu podporu, kterou jsem od vás získal. Za vaše lajky, za vaše komentáře. Už jenom za shlédnutí, za to, že jste se dívali na mé let's playe. Za to, že jste mi vyjadřovali podporu. Samozřejmě občas byly pozitivní komentáře, občas negativní, ale to k tomu prostě patří. Většinu těch negativních komentářů jsem si právem zasloužil, takže a i kritika je potřebná k tomu, aby se člověk nějakým způsobem vylepšoval. Čili díky všem za všechny vaše komentáře, ať už byly jakékoliv. A tento let's play se stal určitě nejúspěšnějším za celou dobu, co jsem na YouTube. A opravdu až nečekaný úspěch. Spoustu z vás si ten let's play oblíbilo. Vůbec jsem nečekal, že dosáhneme takových čísel, jakože téměř každé video bude v rámci tisíců shlédnutí. To opravdu jsem s tím nepočítal a je to příjemné překvapení opravdu. Čili všem z vás děkuji mnohokrát. No a věřím, že mě budete podporovat i v druhé sezóně, že se budete těšit na druhou sezónu. Já jsem zmiňoval některé možné změny, které by mohly nastat do druhé sezóny, co se týče toho formátu. Některé asi nakonec nebudu moci uskutečnit, což asi spousta z vás uslyší velice nerado. A ta hlavní změna, ta zásadní změna, o které jsem mluvil, o které jsme se spolu bavili v komentářích, je délka závodu. Já jsem se zmiňoval, že by opravdu bylo lepší, kdybych jezdil na 50% délku závodu, čili dvojnásob než teď doposud. Protože mi připadá a spoustě lidí, kteří měli možnost to zkoušet, že na tu 50% délku závodu jsou ty závody zajímavější, že ta umělá inteligence se chová mírně jinak, že je k dispozici vícero jakoby strategií, co se týče pneumatik a zajíždění do boxu. Nicméně dvojnásobná délka závodu znamená také dvojnásobné množství času. A ten Let's Play F1 je mnohem složitější a časově náročnější než jakýkoliv jiný let's play, který jsem dosud dělal. A ať jsem se to snažil vymyslet jakkoliv, tak bohužel to prostě časově nebudu schopen zvládnout. Už i ten 25% závod, celé natáčení, celá úprava, editace těch videí, dlouhý rendering, to vše mi zabere spoustu času. A bohužel toho času tolik nemám. Opravdu bych nebyl schopný tu 50% délku zvládat. Bylo by to dvojnásobek času, už tak to mi to zabere v podstatě celé ráno a dopoledne nahrávání jednoho dílu, editaci. Opravdu je to časově náročné. A kdybych to měl ještě zdvojnásobit, ten čas potřebný, absolutně bych to neměl jak zvládnout. Jak říkám, snažil jsem se vymyslet několik různých způsobů, jak to vyřešit. Bohužel jsem na nic nepřišel, čili i druhá sezóna bude pokračovat ve stejném duchu, čili 25% délka závodu. Já věřím, že ačkoliv to některé z vás hodně naštve, že i přesto se budete na mé videa dívat, že i přesto vás ten let's play bude bavit. Já myslím, že až tak špatné to nebylo i s tou 25% délkou, že byla spousta zajímavých závodů a věřím, že budeme v tomto pokračovat i v druhé sezóně. Teď už ale mlčím, kecal už jsem extrémně dlouho. Ještě jednou vám tady všem děkuji za pozornost. No a uvidíme se brzy u druhé sezóny mé kariéry a stále za Manor Racing. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou, naslyšenou.